Filipa dneska naučíme brzdit. Náraz do mantinelu. Ukážeme si druhý typ zastavení, takzvaný T-stop. Filipe, zatlačit na zadní nožičku, ano, držet tělo. Tak je vidět, že Filip je pěkný nebyl. Třetí způsob, ten už je spíš pro profíky, takže nevím, jestli ho Filipovi vůbec představovat. Rychlost a do zastavení se položit. Nohy dopředu, tělo lehce dozadu. Tak a Filip vydal svůj další pokus, budeme mu fandit. Filda na to má. To je způsob číslo 4. Tady ten způsob zastavení je takzvaně na Filipa. A Filip předvede. Tak teďka Filipovi předvedeme zastavení pozádu, ano. To už je velice profesionální věc. Důležitý je dobrý rozjezd pozádu. Ano. A vyrážím dopředu. Jsem Filip. Záklon do zádu. Jsem Honza, profík. A tělo směřuje dopředu. Ano! Pro další díly školičky z bruslení sledujte Jdeme bruslit, Kluziště Vyšehrad. Jsme tu pro vás a budeme se snažit vás toho naučit co nejvíce.